Vítám vás v karanténě u mě doma v pracovně a budeme se postupně setkávat nad ukázkami z mých knížek. Dneska jsem si připravil tady 2013 Hvězdná brána k novému věku, protože jsem si vybral tam určité odstavce, které jsou velmi aktuální k dnešní době. Takže můžeme začít číst. Májové říkají, vrátili jsme se a s námi i naši mudrci. Byli jsme povoláni svými předky, kteří jsou i vašimi předky. Chceme vás varovat. Ale naše slova nemají šířit neklid a obavy. Spíše naopak. Naším úkolem je strach odstranit. A právě v tom spočívá naše první varování. Jestliže zůstaneme v zajetí obav a pokud vše, co činíme, bude zahaleno pouze na strachu, strachu o naše děti, strachu o ztrátu zdraví či zaměstnání, strachu ze zániku světa, tak zemi změnit nedokážeme. Strach je příčinou současného stavu světa. Strach nás všechny i zemi připravuje o hřejivé paprsky světla. A v takovém případě vše začíná vadnout. Májové se ovšem nijak netajili ani výsledky svých současných pozorování. Svět se ocitl ve stavu naprosté zchátralosti. Většina lidstva je nevědomá a nepřeje si změny. Dokonce je nechce ani vnímat. Třebaže se jejich známky objevují všude kolem nás. Takový postoj by však mohl být osudový. Proto je nutné. Teď jsem se tady trošku ztratil. Snad mi to prominete. Proto je nutné, aby se sešli lidé ze všech světových stran a nalezli nový vztah k přírodě, bratrům a sestrám, stromům, ke zvířatům, matce zemi? Neboť je důležité, abychom dali zemi najevo svůj vděk. Miluje nás jako opravdová matka, živí nás a poskytuje nám všechno, co potřebujeme. Ačkoliv ji pustošíme a téměř se nám ji podařilo zničit. I slunce září na nás všechny. A je mu jedno, jak vypadáme, nebo jak žijeme. Pokud to pochopí většina lidí, budou moci změny v následujících letech opravdu ovlivnit. Dnešní lidstvo je v nebezpečí, protože se ukázalo, že evropská a celá takzvaně západní kultura není pro ně ta nejvhodnější, neboť nedbá na mnohé významné skutečnosti. Tato kultura nerespektuje ani jednotlivé lidi. Májové o tom vědí. Vaše děti nemohou být jedinečné. Ve škole, v televizi, všude se učí, že se musí chovat právě tak a že všechno ostatní je špatné. Vaše ženy nemohou uplatňovat svůj tvůrčí talent, protože je navlékáte do oblečení z umělých hmot. Takže jejich pory nemohou dýchat. Ženy připravují bezcenné jídlo a místo životadárného žáru ohně používají paprsky, které zabíjejí vše živé. A náboženství jim říká, že mají mlčet. Ale pokud onemocní síla žen, onemocní celá společnost. Nevážíte si starců. Jakmile nemohou pracovat, nikoho už nezajímají. Musí žít mimo svou rodinu, jako by stáří byla nemoc. Své nemocné posíláte do nemilosrdných nemocnic, protože nemoc pokládáte za něco, proti čemu je třeba bojovat. Nechápete vůbec souvislost, nechápete smysl a význam nemoci. Vaši nemocní umírají osamoceně v nemocnicích, kde jim nikdo neposkytne poslední zaopatření před odchodem
jejich duše. Umírají ve strachu. To všechno se děje jen a jen proto, že vaše společnost je založena na posedlosti majetkem. Mít stále víc je pro vás smyslem života. Pracujete, dokud nepadnete mrtví k zemi. To a ještě o mnoho víc říkají dnešní Májové a příslušníci dalších národů. Je obdivuhodné, kolik vědí o dějinách naší země. Znají dějiny všech ostatních civilizací, vědí o našich vynálezech i o náboženských teoriích, vyznají se v souvislostech. Žádnou z dosavadních kultur nepokládají za výjimečnou. Všechny považují za součást velké hry této země. Ozývají se proto, že planeta je v nebezpečí. Upozorňují, že se nacházíme v době přeměny. Proto musíme učinit mnohé významné kroky. Lidstvo se teď může rozhodnout, jakým směrem se vydá. Ocitli jsme se totiž na křižovatce. Dlouhou dobu jsme kráčeli chybným směrem a ztratili jsme ten správný. Avšak nyní nám nabízí poslední šance ke změně. Samozřejmě můžeme pokračovat jako doposud. Lze se pochopitelně rozhodnout i pro jinou cestu a novou úlohu, již bychom měli na zemi hrát. Proto se obracíme k Májům, protože právě oni jsou strážci starého vědění. Zřetelným znamením přeměny jsou přeměny počasí. Klima se vymyká kontrole a objevují se velmi extrémní teploty. Mění se množství srážek. Jestliže dokážeme tyto úkazy vnímat, měli bychom se rozhodnout ke změně. Pokud ne, budeme se muset smířit s těžkými následky. Většina lidí doposud nepochopila, že máme čas pouze do roku 2012. Jen do té doby lze vše uvést do správných kolejí. Podaří-li se nám to, dokážeme vstoupit do nové epochy spolupráce a porozumění. Musíme především zastavit další znečišťování negativními myšlenkami, strachem a starostmi. Jimi totiž měníme zemi ve smetiště, čehož jasným důkazem jsou skládky mrtvé vody, otrávené potraviny a duševně nemocné lidstvo. Pokud to dokážeme, budeme dýchat čistý vzduch. Potřebujeme pomoc všech lidí, všech kultur, všech náboženství a národů. Musíme přestat nenávidět a zabít naše bratry a sestry na této planetě. Zabijeme tím sami sebe. Kdybychom v tom stále pokračovali, nastalo by nejen v roce 2012, ale i později zatmění a nové dny už by se nenarodily. Ztratili národy svůj rytmus a nedokážou žít v souladu s přírodou, pak se blíží jejich konec, říkají Májové. Tak praví zákon vesmíru a přírody. Pokud se lidstvo rozhodne pokračovat stejným stylem jako doposud a nezmění se tak, země pravděpodobně zahyne. Dojde ke katastrofám vyvolaným záplavami nebo suchem a začne doba hladu. Jestliže touha po hmotném bohatství přetrvá, staneme se oběťmi vlastní chtivosti, která je nemocí. Vážení přátelé, tak to byla ukázka z mé knihy 2013 Vězná brána k novému věku, která má podtitul Tajemství májů a jejich kalendáře časového zrychlení starověkých civilizací a transformace vědomí v letech 1997 až 2026. Takže ta kniha je stále aktuální a minimálně do roku 2026 ještě bude. Takže přeju vám hezký čas v karanténě a budu se těšit na setkání s vámi zase příště. Na zdravíčko. Thank you.